Jeden z nejčastějších důvodů, proč se vůbec studenti učí anglicky, je právě cestování. A dneska se konkrétně podíváme na cestovatelské fráze, které se vám hodí právě v hotelu a zahrnují všechno, co se hotelu týká. Takže pokud jste cestovatelé, co se chtějí kvalitně dorozumět na cestách, tak rozhodně sledujte dál. Moje jméno je Eliška Nekolná a pomáhám studentům dosáhnout jejich vysněné úrovně angličtiny tak, aby je to bavilo, ale aby to bylo zároveň efektivní. Také jsem napsala už několik e-booků a jeden z nich si můžete zdarma stáhnout v popisku tohoto videa. Tento kanál a tato videa jsou tady od toho, aby vám pomohla s vaší angličtinou, takže pokud je tohle něco, co chcete, tak rozhodně nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru, aby vám neuteklo žádné další video. A teď se už konečně pojďme podívat na všechny ty fráze a slovíčka, co jsem si pro vás na dnešek připravila. Takže hotely. Rozhodně, když si vybíráte hotel, tak máte na výběr hned několika možností. Buď můžete využít Airbnb, což je zkrátka pro Air Bed and Breakfast a určitě už jste o této společnosti slyšeli. Je to prakticky společnost, kde lidi jako vy můžou nabídnout svůj vlastní byt nebo dům ke krátkodobému pronájmu na cestování, což je osobně věc, kterou já využívám nejvíc. Ale určitě můžete využít i klasický hotel. Pozor na to, přízvuk je na tom tel, hotel. Není to hotel, ale je to hotel. Častá chyba ve výslovnosti. Pokud chcete zůstat v takzvaném penzionu, jako je pro nás v Česku docela standard, v zahraničí už tolik ne, tak můžete zůstat v boarding house, což je takový volný překlad pro penzion. Nebo můžete zůstat v takzvaném motel, což je potom zase hotel, který stojí u dálnice, takže tam často přespávají lidi, kteří cestují někam hodně daleko a potřebují se jenom takhle během tranzitu někde dobře vyspat. Další typ hotelu, na který můžete v zahraničí narazit, je takzvaný B&B, neboli bed and breakfast, to znamená, že tam lidi většinou jenom jako přespí, nasnídají se a zase odjedou. Pokud chcete, když mluvím teda o tom B&B, vědět, jak říct správně plná penze a polopenze, tak plná penze je full board, all inclusive, znáte je all inclusive, a polopenze je logicky half board, případně only breakfast nebo only dinner, to už poznáte podle názvu, only breakfast pouze snídaně, only dinner pouze večeře. A to je, myslím, k typům hotelů snad všechno. Teď se můžeme podívat na to, jaká všechna, řekněme, zařízení můžete v hotelu hledat. To jsou věci, které vidíte, nebo podle kterých se vůbec rozhodujete, jestli do daného hotelu přijet budete chtít. Pro mě osobně je zásadní air conditioning, neboli AC, což je klimatizace. To je pro mě úplný must, nemůžu jet do hotelu, kde není air conditioning. Zároveň někoho by mohlo zajímat, jestli je tam bar, neboli bar, překvapivě. Případně restaurant, pozor se na výslovnost, restaurant. Důležitá je ve velkých hotelech i rozhodně reception, což je recepce logicky. Může vás zajímat, jestli bude otevřená 24/7, 24 hodin denně, a nebo jenom v určitých časech. Pokud jezdíte s dětmi, tak vás bude zajímat, jestli je v hotelu takzvaná game room, herna, případně jestli jsou pets allowed, jestli může jít s vámi i váš vlastní domácí maslíček, jestli jsou tam povolená zvířata. If pets are not allowed, they cannot go with you. Pokud nejsou zvířata dovolená, nemůžou jít s vámi, což je na nic. Pro cestující autem je určitě důležité případné free parking, anebo vůbec parking. A co dalšího ještě? Může vás zajímat TV, což už není v dnešní době tak, řekněme, častý, ale rozhodně Wi-Fi, neboli wireless connection, bezdrátové připojení k internetu, základ. Gym je potom samozřejmě posilovna, kterou většina sportovců na dovolené moc ráda využije. Pokud jezdíte se spoustou tašek a kufrů jako já, tak se vám určitě hodí vědět, jestli je v hotelu takzvaný lift neboli elevator, což znamená hotel, díky kterému vyjedete mnohem snáž do vašeho pokoje.
Pokoj si můžete vybírat podle toho, kolik vás samozřejmě jede. Když máte single room, tak je tam pouze jedna postel a je tam spaní jenom pro vás. Double room by potom byl pokoj pro dva a většinou z double bed, což je potom manželská postel. Kdybyste chtěli takzvaný twin room, tak je to většinou pokoj, kde jsou dvě postele, ale jsou oddělený, není to manželská postel. Konec konců na to se můžete vždycky doptat. Od svého hotelového pokoje určitě potřebujete buď key, anebo keycard. V dnešní době už jsou relativně známý i ty keycards, ty vstupní karty, případně samozřejmě klasický klíč, dobrý nestratit. Může vás taky zajímat, jestli hotel nabízí room service, neboli pokojovou službu. Pokud chcete nějaký speciální pokoj, ideálně celý apartmán, tak se to řekne jako suite. Pozor na to, není to apartment, protože apartment je v americké angličtině byt, takže pokud chcete říct apartmán, neboli pokoj, kde je i koupelna, i kuchyně a tak podobně, tak je to suite. Air conditioning už jsem zmiňovala. Důležitý je určitě ale mít i heating, což je topení, pokud jedete někam v zimě. Vyplatí se, věřte mi. Případně balkon, který je pro mě úplný základ, with a nice view, s krásným výhledem. Můžete mít view na to the sea, to the mountains, to the street. Je spousta typů výhledů. Já vždycky preferuju výhled to the sea. Teď se podíváme na nějaký fráze, který byste mohli zaslechnout. Takže například, když se vás recepční zeptá, what name was the reservation made under, tak se vás zeptá, na jaké jméno byla vytvořena rezervace. Oni se ptají doslova, pod jakým jménem. What name was the reservation made under? Zajímavý uvědomění. Here's your key, it's room 456. For example, tady je váš klíč, je to pokoj 456, jsem řekla. Rozhodně se vyplatí, pokud jdete do hotelu, nebo obecně, pokud cestujete do zahraničí, umět čísla, protože potřebujete znát číslo pokoje, číslo vstupenky, kolik co stojí a tak podobně. Takže nezapomeňte si je před svojí cestou oprášit. Your room is on the fourth floor. Váš pokoj je na čtvrtém patře. The lift is just over there. Výtah je tamhle. Slovíčko over there, neboli ukazovací zájmeno over there, použijete, když chcete říct, že je někde něco jako víc v dálce, jakože tamhle. To je možná ten ideální český překlad. Breakfast is served between 7 and 11. To se rozhodně hodí znát, že snídaně se servíruje mezi 7 a 11. Já se vždycky ptám na snídaně, protože snídaně formou bufetu is the best kind of breakfast you can possibly have. A případně důležitá informace taky pro vás, checkout is at 10, typically, or checkout is at midday. Většinou se musíte vystěhovat, což je právě to slovo checkout, buď v 10 nebo ve 12, relativně brzo během dne. A teď ještě nějaký fráze, který vy sami byste mohli použít, například I'd like a room for two nights, please. Přál bych si, nebo chci, místnost na dvě noci, prosím. I'd like a single room, please. Chtěl bych pokoj pro jednoho, prosím. I have a reservation under the name Smith. Mám rezervaci na jméno Smith. Případně se můžete zeptat, does the hotel have a swimming pool? Je tady v hotelu bazén. Mega se hodí, mega miluju. Případně is breakfast included. Cokoliv included znamená zahrnuto v ceně. Takže is breakfast included by znamenalo, je snídaně zahrnuta v ceně. Případně ještě otázka, what time do we have to check out? V kolik hodin musíme zbalit své tašky a odjet? Pokud vás napadá něco, co jsem neřekla a přemýšlíte nad tím, jak to v angličtině v rámci hotelu říct, tak se mi určitě zeptejte v komentářích.
A pokud chcete vytěžit z videa opravdový maximum a tyto fráze použít i v praxi, ne pouze poslouchat teoreticky, protože to vám vlastně vůbec nic nedá, pokud je neprocvičíte, tak vám doporučuji zapojit se do mýho výukového programu pro samouky Výuka i online, kde získáte praktická cvičení, moji zpětnou vazbu k tomuto tématu a samozřejmě nejen to. V programu se komplexně zlepšíte v mluvení, ve čtení, v psaní, v poslechu, v gramatice, ve výslovnosti, ve slovní zásobě. Je to zkrátka cílený tak, abyste se v angličtině zlepšili komplexně po všech stránkách, tak jak je to třeba. Ukázku z programu zdarma si můžete stáhnout v popisku tohoto videa a pokud vám toto video pomohlo, tak mi určitě dejte like, napište mi na do jaký další destinace se chystáte a nezapomeňte kliknout na tlačítko odběru, ať vám neuteče žádné další video. Mějte se krásně a já se budu těšit příště. Ahoj!